Pokračujeme v rozhovoru s Tomášem Křešem po utkání s Kladnem. Tomáši, dneska ten soupeř opticky měl jednoznačně více ze hry, přesto se tam asi dali najít momenty, ve kterém AZ mohl uspět i proti tomuto silnému soupeři. Viděl jsi to taky tak? Tak určitě, měli jsme tam dobré akce, soupeř Kladno kvalitní, právem patří na vrchol tabulky, ale my jsme se připravovali tak, ať to zvládneme, bohužel to nevyšlo. Musíme se z toho poučit a teď máme delší pauzu, takže se připravit pořádně a na ten dlouhý trip a tam urveme co nejvíc bodu. Výsledkově to nezačalo pro vás špatně, protože jste přežili ten úvodní tlak hostů a pak jste se sami dostali do vedení přeslovkou, brankou. Ty jsi byl jejím autorem, ty bys tu akci ještě nějak mohl ze svého pohledu popsat, jak se to tam zrodilo? Peťa Kanko se tam výborně natlačil z rohu, udělal tam vlastně bordel před bránou, dá se říct, a já jsem tam měl potom jednoduchou úlohu, jenom to tam dotlačit ten puk a byl jsem rád, že to tam spadlo. No. Vzpomeneš si, kdy jsi naposledy předtím dal gol za AZ? Tak to bych radši nezodpovídal, moc nepamatuju, ale už to byl nějaký ten pátek. Tenhle gol ti samozřejmě určitě nějakým způsobem může pomoct jenom do toho dalšího snažení. Ty jsi v takové té pozici, kdy jsi v sestavě jednou, jo, jednou ne. Jak to snášíš tady tuhle tu hranu sestavy? Tak je to určitě na psychiku, je to složité. Jako těžko se s tím vyrovnává, ale bohužel máme tady Vaška, který je vlastně psychokouč, nevím. A mentální kouč, ano, a s tím to všechno proberem a doufám, že mě zvedne, jinak musím tomu jít naproti a to je tak všechno asi, jo. Teď po tom dvojzápase doma následuje vlastně dlouhá reprezentační pauza, VSM Liga si dá pauzu, krátké volno dostanete i vy jako hráči, můžeš trošku poodkryt, co budeš dělat v těch dnech, v těch pár dnech, kdy nebudete mít trénink? Tak určitě na chvilku zvíjí ty brusle, ať si taky ty nohy trochu odpočinou, zregeneruju pořádně, tak jako každý tady. A nachystáme se s klukama, vyčistíme hlavy pořádně a půjdeme do toho. Můžu se ptat, co bude tou regenerací, když to teda nebude, jestli to bude nějaký třeba jiný sport, nebo to bude úplný odpočinek, zkus trošku podhalit. Tak ještě nevím, ale s klukama si sedneme určitě někam a probereme všechno a potom nějaké vedlejší aktivity určitě taky budou, ale to ještě nevím. Po krátkém volnu vás bude čekat o to náročnější, dá se říct, téměř vícefázový trénink. Už asi trošku tušíte, co na vás trenér spolu s kondičním trenérem připravil, takže jak se díváš tady na to? Je to takové to nezbytné, nutné, ale v uvozovkách zlo, nebo bys to radši přeskočil a radši jenom hrál? Tak zatím netuším, co pro nás mají nachystané, ale určitě po 3 dnech volna je třeba, aby to tělo se zase zvyklo na tu zátěž, takže vůbec se nebudu divit, když dostaneme záhul na tréninku a bude to jenom dobře, ať se prostě připravíme pořádně na ty příští zápasy a urveme se nejvíc bodu. Takže tak, no. Poslední otázkou mířím k tomu, co vás čeká. Budete mít venkovní trojzápas nebo trojutkání venkovní, 3 zápasy během 4 dnů. To bude taky pořádný nápor na fyzické, ale i psychické síly. Tak vlastně podobný trojzápas jsme zažili už i loni. Odvezli jsme s náma, myslím, 2 výhry nebo 3, teď už si to nepamatuju, ale musíme se s tím poprat, prostě víme, do čeho jdeme. Bude tam den volna, takže to taky bude dobré na tu regeneraci, ale jak říkám, bude to složité, jsou tam 3 výborné týmy, takže těžko říct. No.